Řekni nám prosím něco na mikrofon. Slávě, Eden, plánička, sešívaný, rododendron. Stano, tady máš ještě svačinu, než začneme. Sorry, to jsem minul. BICZ poprvé. Zvědně se to věřit, počkáme. To rozhodně není moje tohleto. By se v životě nestalo. Jak to máš, jo? Volaný účastník není dostupný. Prosím, zavolejte později. Jihlavský Express, kanonýr z Vysočiny, hrající legenda pražské Slávie a majitel nejsvalnatějších lítek v lize, Stanislav Tecl. Ahoj. Stando, ty hraješ ligu už tak dlouho, až má člověk pocit, že tě je snad aspoň 50. Tak je pravda, že někdy, když stávám, tak si tak připadám. Můžu ti říkat dětku? Čeho? Poprvé, kdy jsem si uvědomil, že bych se mohl živit fotbalem, bylo asi na základní škole, kdy jsem se se spolužákem Tomášem Kučerou bavili o tom, že když do toho šlápnem, tak by to mohlo být. Největší úspěch v kariéře pro mě je určitě to, že jsem hrál za reprezentaci, že jsem hrál Ligu mistrů a to, že hraju za Slávy, beru spíš jako splněný sen, než jako úspěch. Moje cíle do budoucna sportovní určitě titul se Sláví, zkusit se dostat do Ligy mistrů, kterou bych si ještě rád zkusil, a osobní mít spokojenou a zdravou rodinu. Mojí největší motivací dávat fotbalu 100% je určitě to, že ho mám rád, že se těším na každý další trénink, na každý další zápas a pořád mě to neskutečně baví, takže je to jednoduchý. Stando, my jsme se v prvním díle ptali tvýho spoluhráče Lukáše Provoda na jeho plat a on nám to bez problémů řekl, tak jak to máš ty? No hele, základní odměna je... Prémie mám nějaký 1000 za bod. A pak tam mám osobní hodnocení a za gol i za asistenci. Promiň, jenom říkal jsi měsíčně nebo měsíčně? Moje první profesionální výplata byla 4000 korun v Jihlavě, kde mě bylo, myslím si, přelom 16-17 let. A co jsem si za to koupil, to vůbec nevím, ale hádám, že to bylo nějaký značkový tričko, protože do té doby jsem chodil v oblíkaný v Kenville. Vztah penězů mám kladný, ale doufám, že se jima nenechávám ovládat, což si myslím, že se občas děje a není to úplně příjemný. A s tím, co vydělám, tak se snažím nakládat rozumně a samozřejmě vím, že přijde doba, kdy ten přítok těch peněz skončí a na to se snažím připravit. Nejvíc peněz investuju určitě do rodiny a potom do nějakého svého osobního rozvoje, kde se snažím posunout někam dál. Měsíčně ušetřím 40% své výplaty, nebo snažím se o to, aby to bylo aspoň těch 40%. Ty jo? Mně chybí střelec? Ne, mám ho. Máte hrozně příjemný parfém. To je Jihlavanka. Poctivá káva. Voní hezky. Sport mě nezabezpečil na celý život, ale myslím si, že
mě zabezpečil na pár let dopředu, že nemusím hned po skončení kariéry hledat práci, abych uživil rodinu. Nejdražší věc, kterou jsem koupil, je určitě barák a asi auto. A jinak nejvíc utrácím asi za jídlo. Když jsem byl malej, tak moje vysněná nemovitost vypadala tak, že stála v Herálci hned za hřištěm, ale to už se trošku změnilo, takže je to asi barák, co máme teďkon, v kterém bydlíme. Už jsem přemýšlel o tom, co budu dělat po konci kariéry, protože se to blíží nezadržitelně a mám nějaký plány ze Slaví, jsme na něčem domluvený, takže doufám, že se to povede a budeme všichni spokojení. Stando, ty jsi celou svoji kariéru považován za rychlostní typ hráče. Souhlasí to? Asi jo, no. I tak si ale myslím, že existuje jedna rychlostní disciplína, ve které tě porazím. Pravidla jsou jednoduchá. Já budu skákat od půlky hřiště na jedné noze, ty poběžíš přes celé hřiště sprintem. Kdo bude na konci první, vyhrává. Pokud vyhraješ ty, mám pro tebe lákavou nefinanční odměnu. Pokud ale vyhraju já, budeš muset splnit jeden speciální úkol. Jdeš do toho? Určitě, jdeme na to. Sociální sítě nepoužívám, protože je nepotřebuju k životu. Přijde mi, že se tam všichni dělají lepší, než doopravdy jsou a já tohle nepotřebuju. Od spolupráce s partnerem očekávám určitě jistotu. Očekávám to, že tomu partnerovi budu moc věřit na 100% a to je pro mě asi nejdůležitější. Když za mnou někdo z mladších kluků přijde pro radu ohledně financí, tak to s nima strašně rád proberu, protože si myslím, že za tu dobu už jsem pozbíral spoustu informací a mám jim k tomu co říct, ale sám to nevyhledávám, abych jim říkal, co mají dělat. Toho, že jsem si nevyzkoušel žádný zahraniční angažmá, určitě nelituju. Samozřejmě chtěl bych se dostat do Německa, do Španělska, ale já jsem takovou nabídku nikdy neměl, takže není čeho litovat. Vítěz je jasnej, více nám do dnešní epizody už nevešlo, pokud vás zajímá, jaký speciální úkol musel Stanislav Teco splnit, podívejte se na sociální sítě BIcz. Kanonýr z Vysočiny. Ty vole. Promiň, jenom říkal jsi 335 tisíc nebo 336 tisíc? To je nějaký číslo má říct? Ty tam teď mohl hrát normálně. To nejde vydržet, ty vole, to nejde vydržet, ty vole, já jsem se... To padeš do potlač, zbytečně, vole. Dobře. Ale to mám. Tak jdeme. Jo, takže jdem. Kamery. Bavte se až na začátku toho stínu, jo? Na krok, tak na slunci, ale... Stopli jste, nebudete teda? No, já jsem tam. Jo, tak já to beru jenom tak jako bloopers. Jasně. U mě se. Dobrý, tak jo, takže to máme, tak akce. Jedu.